tam furt pravej. Dobře vymetený, jako tady dělají neskutečný brikule. A já si to pak půjdu vyzkoušet tam nahoře. Čus párci, já vás zdravím u novýho videa. Máme před Vánocema, aspoň teda si myslím, já nevím, kdy to bude pořádně vycházet, ale chtěl bych to naplánovat, takže to bude vycházet tohleto, teďko to je měsíc a půl zhruba do Vánoc, aby to bylo ready, abych to měl přetočený, aby to následovalo všechno postupně. A budeme se věnovat čemu jinému než diskýtu tady, jo. LR 3. A ještě tím, že se blížejí ty Vánoce, určitě budete chtít pořizovat dárky, kdo by nevěděl, co svému milovanému pořídit, nebo milované, kdo sleduje mé videa, tak samozřejmě můžete vlíct ke mně na e-shop. Máme tam nějaký držáčky, záslepky, jo, takovýhle věci. A připravil jsem i, nebo chci připravit, takový mystery boxy, kde to bude překvapení pro každého. Vyberete si vlastně jenom velikost a já vám tam naházím nějaký dárečky. Jo. Takže na to určitě mrkněte. Samozřejmě děkuju všem členům na Hero Hero, na YouTube, že mě podporujete. Moc si toho vážím a snažím se tam vytvářet nějaký teda extra videa. Není to úplně jako každý týden, ale občas tam něco hodím takovýhleho jako ze zákulisí a takhle, tak doufám, že vás to baví pro všechny členy tohleto zkaz a otázka samozřejmě. No a my se pustíme teda tady do diskýta, jo. A já jsem váhal dlouho, co tam dát, co tam nedát. Já jsem udělal trošku takovou investici samozřejmě do toho, protože jestliže to má být takový overland, offroadák, jo, dohromady, ale zároveň, aby to bylo i na silnici, tak prostě mi se to líbí, když to je takový nazdobený. Jo. Takže i aby to nikam vyjelo, tak jsem začínal gumama tentokrát, jo. Takže tohle jsou teda originál disky, co tam byly. Jsou to 19 palcový disky. A obul jsem na to, co jsem se dočet i co jsem koukal na videa Wranglery, jo, od Goodyearu, ty Duratraky. Je to vzorek teda brutální, jo, až na mě. Na to nejsem vůbec zvyklý. A volil jsem vlastně rozměr, tady by mělo být původně, jo, co tam bylo, byl tam 255 na 55-19. A kluci mi říkali, ať to dám trošku větší, že stejně budu potřebovat větší gumu. Takže jsem volil 255 na 65-19. A já vám můžu pustit teďko video, jak to Luky obouval v Neverstocku. Takže to vám sem pustím. Že nastal okamžik pravdy. No tady v Neverstocku, kde se obouvají tyto originál kola z Land Rovera. Ogi mi je nalil, jednou to zmrskal, protože mi je udělal samozřejmě lesklý, já jsem je chtěl do takového pololesku, polomatu. Takže takhle to zachránil. A koupil jsem na to tadyhle ty Wranglery, Duratraky. A jsem na to sám zvědavý, jo. Je to teda, počkej, co to je za rozdíl, já bych se 255 na 65. Původně tam mělo být 255 na 55, mám dojem, jo. 19, tak jsem zvědavý, jestli se mi to tam vůbec vejde. Ale drapáček je to úctihodný. Tak uvidíme, no. Koukal jsem tady ještě činílka a teď je další věc, jestli to vůbec dostaneme jako přes tu zouvačku tady. Tak uvidíme, no. Samozřejmě Luky je tady šikovnej. No. Jak mají být, vole, jako? To je, já si myslím, že to je jedno. Asi jedno, víš. Jestli tam není outside, inside, tak... Tady podle dotka. Myslíš, že si ho nejdřív nastavíš a pak to toho... Protože já to tam pak nedám. Taký není. Je to? Ty vole, to se tam nevejde. To možná je lepší na to navlíknout tady ten a ten disk tam potom upnout. Dá to tady, pod to. Ale opatrně, mladý vole. Jo, dobrý, ty vole, jak ní. Co to čidlo? Kde je? Tady. Ty vole, tak ty tam jdou jaký? Není to dvacka?
Balon je hovor. No, hovku, tak na to jsem zvědavej teda. Ty krav. Ty pičo, to je fakt jako... Ten balon je hovor. To je, no. Do prči. No, tak uvidíme. Hoši, tak to je kolo jak hovado, v životě jsem takovýhle kolo neměl jako. Tady nám tu utrhne kejt. A to jsem zvědavý, jak to půjde jako vyvážet. To roztrhne tu vyvážovačku. A tak ono by to zase nemělo to, ale je teda hrozně těžký to kolo. Ale nehází. Nehází to, no, tak to dobrý. Ty vole! To takový balón. Cože? To je hezký. 25, jo. Hele, to jsou pořádný gumy. To je ono. Nechal jsem si poradit a koupil jsem teda tadyhle mstý, no. Tak snad to bude dobrý, protože to jako vyjede všechno. Otázka, jestli to do toho auta dám, jako, nebo na to auto vůbec dám. Takže čtvrtý kousek zaskakuje. Pomalu, ale ještě. No, je to tam. Je tam. No a se na to zvědav teda. Ty vole, ten brutální. To má no, nový video. To má jako dvě štěpky. Koukáš na to? Štěpky, ale já budu dávat ještě podložku. Víš? No. Já ještě 30 nějaký podložku mám. Ty krávo. To se hnal, no. No tak to bys mohl dát plnej, ale. Snad jo, no. No, takže jsme to v Neverstocku v obuli. A mám to tady ready. No, jsem tam ještě bych jako rád sehnal tadyhle ty značky, ale uvidím, na tom nelpím jako. Takže, no, Ogi mi to nalakoval, jo, takhle krásně. Chtěl jsem takový pololesk, což teda vyšlo. Nejdřív to byl lesk, protože se splet. Jo, takže Ogi, příště si to zapsat. Ne, děkuju moc, že si měl se mnou trpělivost, udělal jsi mi to na počkání do toho polomatu. Bravurní práce, jak jinak, že jo. No a já teda tadyhle ty kola vyměním tadyhle za ty Kubajzovy z toho Defika novýho, jo. Tohle jsou teda dvacky a na tom je obuto, počkat, tady 255, 60, 20, takže já si myslím, jo, možná se mýlím, asi se mýlím, že by to mělo být tak nějak stejný, jo, ale ono, tohle má větší vzorek, protože to není světý. A ono je to větší ještě o kousek teda, jako se mi zdá, jo. Takže já doufám, že mi to nebude dřít, protože takhle si myslím, že s tou dvackou je to jen tak v těch podběhách. Takže já potom budu muset řešit lifkit, jo. To ještě k tomu se dostanu potom v dalším videu, jo. Protože ono samozřejmě nejenom snižovat ty auta je jako dost ošemetný a musí to trochu mít hlavu a patu. Musíte spočítat, nebo musíte počítat jako s x věcma. A to samý potom, když to zvyšujete, tak to samý potom, jo, anebo dáváte jiný takovýhle kola a to. Tak ono to není úplně jednoduchý to vyladit. Tohle je takový pokus omyl, jo. Vůbec jsem nic nepočítal nějak, nebo tohle, jenom jsem se kouknul, co lidi na tom vozej. Tak snad to bude dobrý, no. Uvidíme. A k tomu teda ještě, tadyhle s těm kolům, protože oni mají jináčí ETčko, jo. Než tamhle ty z toho defíka, protože takhle z toho defíka jsou za mě OK, jak jsou vylezlý, jo, ven víc, tady ty byly víc zapadlý. Já jsem teda k tomu, abych tam dal ty kola, tak oni dělají rozšiřovací podložky, jo. Takže jsem se vůbec toho nebál a tady jsem koupil normálně 3 centiákovou podložku, jo, se šteftama Snake 4x4, takže to by se líbilo Bohoďovi, jo. Prostě Snakes tam bude 4x4. Snad nás to nevystrčí někam do tajemné komnaty, ale myslím si, že to bude dobrý. Takže ty to mluvíme rovnou. A snad to nebude dřít, jo. Jako ona tady ještě místo je, takhle, když se kouknu. A když by to bylo úplně jako to, jako tam, to je balon jak blázen, jako. To je až skoro nechutný, jako jo, úplně za mě teda. Ale k tomuhle autu to patří. A celý to auto, já jsem to vlastně ani neřekl, celý to auto bych chtěl ladit tak jako dotmava, jo, opět. Co se mi nelíbí, tak jsou ještě ty brzdový třmeny, ale s tím se ještě tolik zahrávat úplně nebudu, to si nechám na potom někdy.
Hlavní teďko za mě je to vychytat tak, aby jich nikde nedřel a dalo se s tím jezdit normálně. Joši, kola tam jsou, ale přesně to, co jsem si myslel, že nastane. Zadek je v pohodě, jo, vám ukážu. To je i zároveň jako s tím, možná to, tak centiáček to leze ven, jo. Tak jakože akorát. Jsem to musel přepnout, protože už mám plnou kartu. 128 giga, jo, plný. Je jedno. Takže takhle, já to spíš přiblížím, ať to máte jako pro srovnání, jako, myslím si, že to je zároveň úplně, jo. No, ale... Samozřejmě vepředu nastal problémek, jo. Když vytočím kola, tak... Tady se mi to opře tady o rám. Jo, takhle, jestli to nevidět, takhle. Jestli se to zvedne, to auto, protože teďko to mám na standard, jo. A na druhé straně je zase opačný problém, jo. Tady to myslím, že i vycházelo, ale problém je tady, jo. Takže to, kdybych se takhle rozjel, tak to vytrhnu normálně celý, jo, tím drapákem. Takže plán je asi takovej, že tohleto to normálně fiknu tady odsaď. To normálně říznu, zaříznu to, aby to tam nedrhlo, i když tady s tím podběhem to prostě bude jen tak tak, jo. Ale furt tam nebude tadyhle ta hrana, že se to potom sklouzne, uvidím, to udělám zítra, takže tady lehonce bych to fiknul, to si myslím, že ničemu vůbec vadit nebude. A akorát pak tam dořešit trošku ten podběh nějak, aby tam aby tam držel, aby to nebylo takový humpolácký celý. Já jsem i viděl normálně, že oni tam dávají ještě amíci 33 kole, tohle se to by mělo vycházet, že to je 32. Takže ty už potom vyndávaj celý vlastně ten podběh, jo, tenhle ten, což se mi dělat nechce, protože bordel, všechno, jo, radši bych, kdyby to bylo takhle zakrytý, jo. Takže kdybych ho vyndal, tak je to asi v pohodě, jako si myslím, jo. Tím potom oni dávají i pevnostní nárazníky tady dopředu a tím se to vlastně celý změní. Ale já to ještě zkusím vytočit teda, respektive zvednout nahoru, co to udělá, a uvidíme, no. Kdybych tam nedal ty podložky, tak jsem úplně jako v koncích, ale já to ještě zkusím zvednout a uvidíme, potom bys to řešil tím liftkitem teda. Takže věc se má tak, že teďko to auto je v offroad režimu, jo, takhle. Což standardně znamená to, že vy můžete jet jenom do 40 km za hodinu, potom se to auto sníží, jo. Což jako na normální jízdu s těmihle kolama prostě nejde, takže tak či tak budu muset řešit liftkit. Prostě jinak to nejde a budu muset do toho tamhle říznout, do těch podběhů. Zadek si myslím, že je v pohodě, ale ten předek je prostě špatný, no, tam není prostě místo. Takže existuje liftkit, je to český výrobce, Xlifter se to jmenuje.
A tohle to vlastně by to mělo vyřešit, plus to auto jde dát níž, bejš, jak potřebujete. Ale k tomu bychom se dostali teda asi až v dalších videích, možná rovnou v dalším, abych s tím mohl jezdit, protože já to musím prostě tak či tak udělat. Ale ještě tady v tom díle si řízneme ty podběhy, no, nějakým způsobem, aby jsme si to připravili a mohli jsme jezdit, ale... Jako to auto vypadá za mě luxusně, jako. Je to hustý, jak je to takhle vysoký, nazvedaný. Tyhle parádní úplně, já jsem z toho nadšenej úplně, je to něco jiného prostě, než tady byly ty placáci, jo, tohle, to mám to rád furt stejně, ale tohle je za mě, ty vole, paráda úplně. Ještě jak je to celý tmavý, já to mám rád, prostě ty tmavý auta. Co ještě budu muset udělat teda, tak zatmavit přední okna, jo, boční. Dám tam 35 jako na každém autě, co mám. Ty vole, to je prostě nádherný. Si nemůžu pomoct, to je normálně nádhera úplně. A i tímhle tím se zvedla jakoby ta světlá výška vodost, jo. No nic, pokračujeme zítra. Řízneme si to. Já jsem si to naznačil zhruba, kde by to mělo být. A snad se dílo podaří. Takže hoši, jdeme řezat. Chtěl jsem ukázat jednu ještě věc. Já tady mám pro porovnání, jo. Tohle 19. Tohle je 20. Vůbec to mám na stolek. Nevím, jestli ještě sem nebo domů. Kdybych nahradil poršákovský kolo z těch 911, dal bych tam tohle, uvidím. A možná ho nechám sem na stůl. Ale jako přijde mi to komický. Tohle je 20-19. Jinak teda, já se tady pustím teda do toho řezání. Což bude tady lens. Já jsem si takhle udělal pásku zhruba tam, kde budu řezat. A plus ještě budu muset vyříznout tohleto, tady se to taky dotýká. Nevím, jestli budu muset řezat tadyhle záru, tadyhle to, tady se to lehce taky dotýká. Ale tady si myslím, že už by to nemělo úplně smysl vůči tomu rámu. Já jsem teda byl tady pro tadyhle ty řezací kotoučky. Samozřejmě Lidl jede. Takže tady to si myslím, že mi na to bude stačit. Já se vemu nějaký brýle, aby mi to nespadlo do oka. Takže já mám upravenou první stranu. Trošku to bylo bádání, ale dobrý. Nakonec jsem to vyřešil takhle, že tady vlastně, tak se to zkrátilo o dobrý centiák a půl určitě. A vyřešil jsem to tak, protože tady už je nádobka na ostřikovače, nebo co to tam je. Tak jsem to nařízl jenom tady, aby to mělo víc, aby to bylo víc flexibilní takový. Ten podběh a udělal jsem to takhle, jakoby, tady to ještě musím začistit, aby to nebylo chlupatý. A tady jsem to přichytil šroubkem, tady je místa dost, takže tam ničemu nic nevadí. Takže to je tahle strana. A tady na té straně jsem to vyříz takhle, s tím, že to aspoň tady vyvoskuju, to jako určitě musím, vyndal jsem z toho takovýhle bordel, klasicky jako VVčka, a tadyhle to vyčistím a celý to vyvoskuju tady zatím. A ještě tady vymyslím to, že tady dám takovou nějakou gumu, to ještě seženu zítra a normálně ji tady nanejtu takhle jenom, aby zbytečně nelítal vyloženě bordel sem, tak jednou za čas to prostě odnejtu, vyčistím a bude to. Myslím si, že takovýhle řešení asi OK, na to, aby to nedřelo, snad to takhle bude stačit, to vyzkouším, ale teď si to vyčistím normálně nějakým štětcem nebo něčím, nějakým kartáčkem a vyvoskuju to, abych na to nezapomněl. A za mě by to takto mohlo být OK, tak uvidíme. Takže hoši, je to hodně těsný, ale neškrtá to, ono ještě až se to přizvedne, tak to bude asi lepší. No, takže dílo dokonáno, mám to takhle řízlý teda.
tady nejde pořádně vidět, takže takhle. Takhle to asi nechám, možná ještě dám jeden šroub tady, aby se to jenom dorovnalo takhle. A takhle, když to bude normálně, tak tam asi problém nebude, ale myslím si, že třeba až bude nějaký bahno nebo něco, tak problém by mohl být. Na téhle straně je to už taky OK, ale ještě to udělám asi o trošku vejš, to fiknu. Protože takhle, jako je to OK, ale myslím si, že až tam bude nějaký bahno nebo něco, tak stejně by to lítalo dozadu a mohlo by to ten podběh jakoby vyškubnout, jo. A takže já to opravdu ještě udělám někde vejš, třeba o centiáka půl aspoň. A potom tam dám... No a potom tam dám teda, nebo na nejtu kus tý gumy aspoň, aby nelítal úplně všechen bordel k tomu prahu tam. Aby to aspoň trochu bylo krytý. Takže uvidím. I když zase, když se to zvedne ještě o ten kousek tím liftem, tak by to nemuselo být takový problém, ale stejně udělám to radši, protože když to propruží to kolo, tak ať radši to tam je víc vybraný než to, abych to nevytrh. Protože takhle, když by se to zhouplo to kolo, tak samozřejmě to půjde vejš a mohlo by to vytrhnout to kolo. To ještě budu muset vyladit prostě najet někam, jo, vykřížit to a je to takový ladění, že udělám to fakt asi vejš, teď když nad tím přemýšlím. Protože když bych měl takhle zatočený kola, na něco bych vjel, tak 100% ta osa toho kola se bude dávat dovnitř víc, takže to bude víc vejš, jako. Takže to budu muset fiknout 100% víc, než bych chtěl, takže třeba o ty dvě čísla ještě tamhle ten podběh jako vykousnu víc. Máme hotovo. Uvidíme, co to udělá s tím liftem. Já jsem to teďko tady ještě lehonce zbrousil. Tady to vychází. Takže paráda. To samý tady na té straně. Akorát jsem musel tady lehonce ještě zabrousit tadyhle z tu hranku. Tady je to fakt tip-top, ale tohle je v tom režimu jako ani ne na offroad. Myslím si, že to je ten normální režim, jo. Protože vlastně já jsem to měl teďko přizvedlý a tím se to jakoby spustil, protože když to bylo na ten offroad, jak jsem to měl normálně, tak to bylo vejš. Takže tohle beru teda, že je normální nějaká ta hladinka, jo, co je normálně na jízdu, jako, když byla. Což by v tomhle případě nefungovalo tady s těma gumama, co to je úplně jasný. I když by tam bylo malinko místa, ale prostě nějaký šutřík nebo něco špatný, takže v příštím díle si teda auto zvednem a nebudu ještě říkat čím, ale je to taková jednotka, je to česká výroba, což mě úplně fascinuje, je to úplně skvělý, jako jo. Takže já jsem na to čuměl jak půk a takže vlastně kvůli jednotce a vzduchu jsme snižovali auto a teď je budeme díky jednotce vlastně zvyšovat, ale jde to i samozřejmě dolů to auto. Jde tady ten stávající, co tam je ten vzduch, tak jde, nebo ta jednotka toho vzduchu jde oblbnout tak, aby to šlo vejš, a nebo to šlo níž, takže to bude v příštím díle. Já jsem hotovej docela, ale jsem rád, že jsem to takhle vyřešil, ještě mi zbývá udělat teda tamhle potom nějakou jakoby jo, něco, aby to tam prostě nelítal ten bordel, takže to udělám z nějaký gumy, potom to tam nanejtuju, aby tam byla jakoby taková zástěrka, ale zástěrka nebude úplně dolů, bude to jenom po tu hranu, aby tam fakt nelítal bordel. To musím zítra ještě sehnat a bude to dobrý.
Takže snad se podaří a tohle je konec tohohle videa. Vy se mějte hezky. Sledujte mě na Instagramu, sledujte danhanuš.cz. Ještě jednou děkuji všem členům na YouTube, co se přidali ke členství, a samozřejmě na Hero Hero. Máme před Vánocema, mrkněte na e-shop. Měli by tam být, nevím, jestli už jsem to říkal v tomhle tom videu, protože já to přetáčím všechno, tak měli by tam být mystery boxy. Kdo by nevěděl, co k Vánocům někomu, tak ještě nahonem může objednat. Budou tam nějaký trička, čepice, klíčenky, jo, dám tam k tomu nějaký věci, bude to tam rozepsaný, jenom si vyberete prostě velikost, aby jsem se vám trefil jako do té velikosti, jo. Nebude to, že by vám přišlo XXL, a vy jste prostě malá postava, M-ko, takhle to nebude, takže si budete moci vybrat velikost a tak. Takže mrkněte na to, já vám děkuju, že jste dokoukali tohleto video, mějte se hezky, ahoj.